V sobotu 23. dubna hostil Děčín svátek běžců. V krásném prostředí Mariánské Louky se konal 7. ročník Děčín Runfestu děčínského JAV.cz půlmaratonu. Na start hned několika nejen běžeckých soutěží se postavili zhruba 200 závodníků všech věkových kategorií. Runfest je festival sportu a běhání. V rámci Runfestu máme tady mnoho sportovních závodů. Hlavní závod je JAV děčínský půlmaraton. Dále jsou tady pětky a dětské závody na 200, 300, 1500 metrů. Do hlavního půlmaratonského závodu se zapojilo 97 běžců. Užili si krásný běh v prostředí labské cyklostezky. Jsou 4 kategorie hlavní, mladší a starší muži a starší a mladší ženy. De facto ženy jsou do 40, chlapi jsou do 50, takže jsou rozpůlený takhle mladší, starší. Půlmaraton byl hlavní závod, potom byla pětka jako vložený závod pro ty ostatní, kteří si netroufnou na těch 21 kilometrů. A pak jsou tady dětský závody vlastně od 100 let, dvouletých, jednoletých až po 15-letý. A hůlky jsou součástí půlmaratonu, takže Nordic Walking je vlastně otevřená kategorie pro ty, kteří ještě neběhají, ale chtějí si nějak zazávodit, takže věnují se Nordic Walkingu. Takže máme vypsanou i kategorii Nordic Walkingu v rámci půlmaratonu. Celkovým vítězem se stal Jan Rada, který 21 kilometrů zaběhl pod 1 hodinu 21 minut. Na záda mu dýchali druhý Václav Hladík a třetí Martin Horkulič. Kluci dotahovali, takže jsem do toho musel tlapat. A běželo se hezky, dneska vyšlo super počasí. Zpátky trošičku foukalo, ale nic krutýho, fakt jako pěkný závod. Já mám rád i ty menší závody, kdy v podstatě to se nás rovná s Rančekem, že jo, tam to prostě je takový strojový a to, tady je to taková rodinná atmosféra, dost lidí se zná, taky dost lidí znám a prostě je to příjemný, je to takový oddechovka. A trasa je skvělá, pár takových kopečků, jak ještě nemám sílu v nohách, tak mi docela dávali zabrat, ale ten zbytek je úplně hladký, krása. Mezi ženami se nejlépe vedla Zuzana Kotěšovcová, která i v mužské konkurenci doběhla na celkově skvělém 7. místě. Byl to krásný závod, běželo se mi hezky. Běžela jsem s klukama na 15 km kríze, tam jsem zpomalila, ale nějak nádherný, jsem spokojená moc. Já jsem tady, když si vyhrála asi před 4 rokama, tak jsem chtěla zkusit znova to. Moc se mi to líbí a chválím Luboše Přibyla, nejlepší pořadatel. Štafetu ovládlo rodinné duo Miloš Hruška s dcerou Sabinou. Běželi jsme už po několikáté, ale dřív jsme běželi jiný trasy, teď jsme poprvé běželi vlastně tu štafetu. Já jsem 5krát běžel půlmaraton, 1 pětku, a takže to byla novinka letos. Ten závod je pro mě osobně kultovní. Před x lety, nebo před několika málo lety, respektive když jsem začal běhat pravidelně, tak to byl jeden z prvních závodů a od té doby vlastně už jsem ho nevynechal ani jednou. Organizace velké sportovní akce by se neobešla bez podpory mnoha lidí a organizací. Chtěl bych poděkovat všem, co se na tom podíleli. Musím zmínit hlavního partnera. Hlavní partner závodu je vlastně JAV.cz, což je vlastně poskytovatel internetového připojení tady ve okolí. Takže třetím rokem se s náma to zúčastňuje jako hlavní partner a chceme mu poděkovat. Bez něj bychom to neudělali. Přece jenom finanční náročnost pořádání takového závodu je obrovská. No a pak bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli, to znamená organizátorům, pořadatelům a ostatním sponzorům, kteří nám s tímhle tím pomohli. Děčín Runfest pořádá Concordia Děčín. V rámci jejího seriálu Modrá stůha se v Děčíně běhají závody dokonce každý měsíc. 21. června navíc děčínští uspořádají již 7. ročník celostátního T-Mobile olympijského běhu. Přihlásit se do něj můžete online na jeho webových stránkách.